Strana 54, cvičení 3, přečteme si zadání. Vyřešte úkol dle zadání. Jsme na opakovací stránce. Přečtěte si zadání, vyřešte úkol, ale předtím si přerušte video, abyste mohli v klidu pracovat a až to budete mít hotové, video si opět pustíte a porovnáme si svá řešení. Dejte se do práce. Máte vyřešeno a jdeme porovnávat řešení. Takže, co jste udělali nejdříve? Přečetli si zadání. Na obrázku je znázorněna síť Krychle. Povrch Krychle je S rovná se 96 cm2. Jaká je délka hrany Krychle? Vidím síť. Je to vlastně mnohoúhelník, který se skládá ze šesti čtverců a mně jde o to, abych zjistil tady délku té hrany a oni jsou tyto části všechny stejné, všechny ty hrany. Tak, co bych k tomu potřeboval? Povrch krychlé má nějaký vzoreček. S rovná se je to vlastně obsah mnohoúhelníku, který se skládá ze šesti čtverců, takže 6 krát obsah jednoho čtverce. Co v tomhle tom znám. Znám těch 96 cm čtverečných. Tak, to je 6 krát obsah čtverce. Já bych se nyní potřeboval dostat k tomu obsahu jednoho čtverce. Jak to udělám? No celý ten povrch 96 rozdělím na 6 částí. 96 a pardon, tady jsem začal psát jednotky, tak musím pokračovat. Centimetru čtverečných děleno 6. Obsah toho čtverce je nyní 96 děleno 6, to máme 16. 16 cm čtverečných. No ale mým cílem je hrana, to Ačko. Takže já vím, já se vrátím tady do toho vzorečku, že to je 6 x A krát A. Takže 16 cm čtverečných rovná se A krát A. A já se nyní ptám. Které číslo mohu vynásobit samo sebou, abych dostal 16? Mhm, mm už to víte. 16 rovná se 4 cm krát 4 cm. 4 krát 4 rovná se 16, takže délka té hrany A rovná se 4 cm. Pod, podtrženo, sečteno dívám se na řešení, no tak tyto tady mají to řešení trošku kratší, ale délka hrany krychlé 4 cm potvrdili naše řešení. I vaše řešení je takovéhle, tak to je fajn. Takže co umíte? Umíte z povrchu krychlé, když je zadaný, vypočítat délku jedné hrany té krychle.